co, máme za sebou Tinky CZ Game a Boleslavské vítězství 7-0 nad Vítkovicemi. Co tomu výsledku říkáš? Výsledek vypadá přesvědčivě, určitě z něj mám radost, ale co se týče předvedené hry, tak říkám na rovinu, že jsem spokojený jenom s první třetinou, nejenom z toho důvodu, že skončila 5-0, ale především díky tomu hernímu projevu, který jsme tam měli. Zdobil nás tam pohyb, aktivita, měli jsme tam spoustu útočných akcí. Bohužel v tom zbývajícím části toho zápasu jsme o ten pohyb a tu aktivitu trošičku přišli a nechci říct, že jsme zápas dohrávali, to ne, ale netlačili jsme se už tolik do útoku, což je škoda. Co dalšího pozitivního najdeš? Třeba čisté konto Davida Rittycha? Určitě čisté konto je pozitivní, na tom se podílel celý tým, ale mnohem lepší je ten výkon, kterým David podal, aby si ten shoutout zasloužil, protože to z jeho strany byl letos jednoznačně nejpřesvědčivější výkon a já mám radost z toho, že ukázal sobě i týmu, že má kvalitu a věřím, že to pomůže i jemu do dalších zápasů. Zápasu předcházela poměrně pečlivá příprava, na druhou stranu ale i s ní spojené hráčské absence. Takže jak tyhle záležitosti ovlivnily dnešní utkání? Tohle musím říct upřímně, že jsem z toho měl obavu, ale pozitivně mě to překvapilo, jak jsme se s tím dokázali vyrovnat. Po první sezóně jsme vlastně hráli na dva obranné páry, měli jsme tam tři útoky, nebyl nějak extra velký prostor tyhle ty věci zapracovat a tým se s tím poradil výborně, takže kluky za tohleto chválím a jsem s tím určitě spokojený. Do konce roku 2015 ještě zbývá poslední zápas venku v Litvínově proti Nováčkovi. Znamená to určitou formalitu a úspěšnou tečku za rokem 2015, nebo k tomu takhle přistupovat rozhodně nejde? Bylo by to krásné, kdybychom si po zápase mohli říct, že to takhle bylo, ale samozřejmě tyhle ty zápasy dost často můžou vést k tomu, že tým to utkání podcení. A já věřím, že se na to dobře připravíme a tu závěrečnou tečku za tím kalendářním rokem uděláme pozitivní. Honzo, díky za rozhovor. Děkuju.